SPI International uvádí Učitel kung fu. Nic mi není. Co je? Něco se stalo? Ale nic. Ten chlap mě málem přijel tu svou kárkou. Řekl bych, že byl na pokraji sil. Tak poslyš, tady nemáš co pohledávat. Pane, prosím, nezlobte se, odpuste mi to, já se omlouvám, víte, jsem moc nemocný, prosím, nechte mě chceš jít? Jít, prosím, no, pane, nechte mě jít. Mám opustit, opravdu? Co si o tom myslíte? Prosím. Zmiz odtud. Počkej, ne tak rychle. No co je? Běž, nezdržím se. Tengu, už to přeháníš. Šikanovat někoho, jen proto, že vjel do ulice? Vážně si myslíš, že já tě poslechnu? Že se tě bojím, co? Ale no tak, buďte už ticho. Možná to přeháníme, ale podle práva. My teď máme nárok skonfiskovat všechno, co ten chlap na té káře vezl. A on by měl prosit o odpuštění předtím, než mu usekneme ruce. Useknout mu i nohy je možná trochu moc, ano, to uznávám, ale to je život. To si přece nemůžete dovolit, opravdu strašné. Ah!
jsem! Pane, strýčku. Už dost přestaňte, nechte toho. Dost. Tak už přestaňte. Máte štěstí. Ještě jsme neskončili. Menguda, ty už po desetiletí odmítáš uznat hranice, které oddělují vaše a naše území a jen podněcuješ vzájemnou zášť a tyhle nesmyslné pouliční bitky. Ale já vím moc dobře, o co ti vlastně jde. Co ty můžeš vědět? Vždyť ty jsi jen starý blázen. Žouže, nechceš mě soudit a přitom ničemu nerozumíš. Řekni mi. Myslíš, že je na čase změnit všechna pravidla stanovená předky? Pokud souhlasíš, odstraníme všechny hraniční značky a tak ukončíme všechny nesváry a boje týkající se území. Co říkáš? Ano, řešení je jenom v našich rukou. My sami si určíme podobu budoucnosti. Menguda, vyzývám tě, pohřbíme teď zášť a nastolíme mír. Jen v případě, že můj rod převezme vládu nad městem. Pane, nebylo by dobré jít vypálit Žuhovy domy? Ty chceš, aby oni pak šli a vypálili ty naše, co? Vždy jsi přeci říkal, že ten, kdo udeří první, získá převahu, ne? Tohle jí nemůže jen tak projít. Ano, přesně, má pravdu, říká, ani ano. Jim to neprojde. Já vám slibuji, že celé tohle město se už brzy dostane opět pod naší nadvládu. Ano, ale ano. Pozor. Každý čin musím předem schválit. Mengufa, pojď se mnou. Ano. Co je, poslyš, ty mě vůbec nelituješ? Nedělej to. Tak povídej, jak to vypadá. Víme, kdy už přijede? Ne, je příliš domýšlivý. Co? Kdo ví, co se mu honí hlavou? On ignoruje všechny moje prosby a nezabírají na něj ani lichotky. Nikdo s ním nedokáže vyjít. Teď už žádná škola nestojí o jeho služby. On je... Jenže ten muž je vyhlášený bojovník. Ovládá všechny druhy zbraní, především šaolinskou tyč. Někoho takového musím vidět na vlastní oči. Není to snadné. Co? Leda, že bys byl ochotný navštívit ho osobně a zkusit ho přesvědčit, aby k nám přijel a učil naše muže. To by nám mohlo velice pomoct a zabili bychom tím dvě mouchy jednou ranou. Naše plány bychom tak s nás uvedli v život. Dobrá, pojedu tam. Tak se připrav. Hned ráno vyrazíme. Vždy si pamatujte, že to, co se naučíte během svého výcviku v boji s pravým nepřítelem, pak jako když najdete. Osvojte si hadí pohyb, tygří sílu, jestřábí pohled, rychlost jelena a opičí šplh. Seznamte se se svým protivníkem a využívejte pak sílu končetin. Neustále si procvičujte základy kung fu. Takhle ne. Drž to výš. Pevněji. Cože? Mistře Ou, tebe bych tu nečekal. Máš tu hodně žáků. Máš tedy práce nad hlavu. Ano, to mám. Prosím, pojď dál. Děkuji. Jsme zástupci všech škol v kraji, které se věnují kung fu.
a chceme se tě na něco zeptat. Podle vás snad dělám něco špatně? Není vhodné slibovat studentům, že je naučíš vše. Jen okázale dáváš na odiv svou nedotknutelnost. Těžíš z toho a své studenty vykořisťuješ. Je povinností učitele naučit žáky, naučit je všemu, co on sám umí, aniž by jim cokoliv z toho zatajil. To je ten nejlepší způsob, jak je kung-fu naučit. Pokud si učitel nechá něco pro sebe, dočkáme se jen toho, že naše kung-fu jednou zanikne. Pamatuj si, jakmile žák už všechno umí, tak svého učitele nepotřebuje. To nesmíme dopustit. Tak dobrá, uč si po svém. Do toho, jak učím já, tobě vůbec nic není. Něco ti teď předvedu. Mistře, chytej! Mistře Ou, já si půjdu dál svojí cestou. Thank you.
Mistře Tane! Mengu! Co se ti stalo? Wang Yang už zašel příliš daleko! Tak už mi dáte pokoj? Ha, nemůžeš se být s každým, kdo s tebou nesouhlasí. Mistře Ou, ale to já nesouhlasím s tebou. Učitel může být pyšný, když jeho žák je lepší než on. Odejdi. Jdem. Mistře. Ale ne, počkej ještě. Mistře. Dovol mi. To je hlava Mengova klanu. Vždy tě obdivoval. Přišli jsme tě navštívit a neseme ti malý dar. Prosím, přijmi to jako výraz našeho obdivu tvému bojovému umění. Tak vy mě obdivujete? Ale to si opravdu nezasloužíme. Mistře? Už si sedněte. A děkujeme. Mengu? Ano. Právě jsem jasně řekl, jaké jsou moje zásady. Proč si svého pána nutil, aby za mnou jezdil? Ale on přece... Mistře, ta cesta byl můj nápad. Už nemohu jen tak nečinně přihlížet tomu, jak se moji muži nedokážou vypořádat s útoky našeho nepřítele. Ale když teď s tebou odjedu, kdo dál povede všechny moje studenty? Ale u nás, mistře, najdeš spoustu nadějných mladíků. Ano. Měl bys jet s námi a přesvědčit se o tom sám. Ano, ano. To nemusím. Rád tady tvoje muže uvítám a naučím je, co umím. Mistře Wangu, my jsme k tobě vážili dlouhou cestu. Jistě pochopíš, že se teď nemohu vrátit s prázdnýma rukama. Ujišťuji tě, že zcela změníš názor. Až moje muže uvidíš na vlastní oči. Já jsem učitel. Ano. A proto jsem svolný učit každého. To vím. Ale nemohu se upsat jen jednomu rodu. Prosím, mistře, já přece... Je to zbytečné. Stříčku. Pojď, vrátíme se teď do hostince a počkáme tam, až mistr Wang změní názor. Souhlasím. Mistře Mangu, dovol mi, abych se s tebou rozloučil. Ovšem. Žij blaze. No tak jdeme. Mengu? Ano? A tohle si prosím odnes. Ale mistře Wangu, to stričku, přece... půjdeme. Mengu, radši co to děláš? Prosím, nezabíjej ho! Bratře, nedělej to! Bratře, prosím tě! Páni! Nejsem tvůj bratr! Ty jsi nestoudná běhna! Prosím, odpust! Vždyť jsi zneuctila naši rodinu! Jsem neprovedla! Co pak si myslíš, že tady můžeš potom všem dál žít? No tak mi odpověz! Jak se teď chceš lidem podívat do očí? Ty hnusná běhno! Já tě moc prosím! Bratře! Zabiju tě! Bratře! No tak pojď sem! Pojď sticha! No! Mlč už to, pojď! Bratře! Wang Yangu! Co se děje? Tyhle se ukaž! Co je? O čem to mluví? Jsme sestry nasytil? Nemáš tak kouska, o čem mluví? Tak pojď! A postav se mi! Bratře! Tak pojď! No co tak, minul! Zablázni! Všichni jste slepí! Nevidíte, co je to za zvuku? Vždyť vy ho uctíváte jako boha! Hltáte každé jeho slovo a přitom nevidíte, co to je za člověka! Wang Yangu! Jen jeden z nás odtud může odejít živý, tak se mi postav! Wang Yangu, no tak odpust pojď. Mu to! Wang Yangu, prosím, neubliž mu, prosím! Pust mě! Wang Yangu, odpust mu to, prosím, neubližuj mu! Ale mistře Wangu, měl bys přiznat chybu. Vždyť si odvrhnul sestru a chceš se být s jejím bratrem. Prosím tě, snad nevěříš tomu, že by mistr něco takového udělal. To musí být nějaký omyl. Ale bratře, nezapomeň, že zdání někdy klame. Není to tak? Ano, pravdu. Přátelé, vyslechněte mě. Vždyť vy víte, že takový nejsem. Za celá léta jsem ani jednou neudělal nic nečestného. Takže nechápu, proč mě tady očerňuješ a ničíš mi dobré jméno. Wang Yangu! Vždyť já vás ani neznám. Co?
Chceš mi tvrdit, že ji neznáš? Tak mi řekni, proč jsi s ní spal, když ji vůbec neznáš? No jak je to, he? Jenom, že já se tě nebojím. No tak jenom pojď ty. Uvidíš. Ty si myslíš, že se na všechno zapomene, když mě zabiješ? Já budu bojovat až do hořkého konce. V klidu, dávej pozor, jo? Pusťte! Zmizte! Je mrtvý. To je krev! To je krev! Vojáky! On ho zavraždil! On ho zavraždil! Vidíte, tohle je krev! On ho zavraždil! Jen se podívejte, je to vrah! On ho zavraždil! Tak dělejte něco, nesmí utéct! Rychle! To je strašné. Chyťte ho! Ženu si znásilnil a jejího bratra zabil. Trest tě nemine! Hned mě odveďte na strážnici! To je zbytečné! Za jeho život dáš ten svůj! Zabijte ho! Jo, pozor! Podívejte! Pojďte tak, co se to děje? Tady toho muže zavraždil Wang Yang! Jo, ustupte! Tak ustupte! Jděte z cesty! Pozor! Ustupte! Tak, kde je? Mluv, kde je Wang Yang? Všechno prohledat! Rychle, vy doleva, vy doprava! Rychle! Pohyb! Tak co se děje, a? No povíde, já tam nevidím. Tak honem, pojďte, tam nemůžete. Mistře Wangu. Ten tvůj čin způsobil velké pozdvižení. Vždyť si ho zabil, to ti neodpustí. Nemůžeš tady zůstat, musíš někam utéct. Já nikam utíkat nebudu. Nechci být uprchlíkem po zbytek života. Vrátím se tam. Ale to ne. Pochop už, že to by byla sebevražda. Ti všichni touží po tvé krvi, ale můj strýc ti chce pomoct a proto mě pro tebe poslal. Já se nechci schovávat. Počkej. Strýc má přece vysoce postavené přátelé. A to by... Poslouchej, on by určitě dokázal zařídit, aby tvůj případ uzavřeli už navždycky. To byl opravdu vynikající plán. Děkuji. Skvělá příprava a obdivuhodný herecký výkon. Musíte zmizet. Všichni tady si přece myslí, že už si na onom světě. Ano, my odejdeme. Až nám zaplatíš. Děkuji vám všem za vaši pomoc. Není zač. Ty jsi přece pomohl nám a my zase tobě. Konec konců vždyť jsme měli společný cíl. A tím bylo, aby Wang Yang opustil Damabei, že? A vy, mistře Ou, na tom vyděláte už jen tím, že převezmete jeho studenty, ne? Ano, jistě. Mistře Wangu, prosím, tvoje místo je támhle. Tak se nestyď a posaď se. Mistr Wang je náš host. Mlčte. Nebylo to vůbec snadné přivést ho mezi vás. Chováte se naprosto nevhodně. No, co to má znamenat? Nevděčníci.
Odpustím, hluboce se omlouvám za jejich chování. To nic. Bravo! Výborně, pověst, co tě předchází, opravdu nelhala. Úžasné. Sestup ze svého piedestálu. Prosím, pojď dolů. Pane Mengu, odcházím. Ne, počkej, já chápu, že tě to jejich chování musí urážet. Ale o to přece nejde, jenže jsou ctnosti, které nikdy nelze opomíjet. Ano. Tohle jsou nádoby zla. Oni se chtějí naučit kung fu, jenom aby získali moc. Nezlob se, já o takové studenty opravdu nestojím. Je to moje chyba, nejsem na ně dost přísný. Mengu? Ano? Na kolena! Ale... Dělej! Na kolena! Všichni si klekněte! Honem, honem! Budete se chovat uctivě, jasné? Jak sám vidíš, oni nikdy neměli dobrého učitele, který by jim vštípil správné hodnoty, ale v jádru nejsou vážně zlí. A někdo jako ty je může ještě všemu naučit. Zůstaň to. Mistře Wangu, já tě o to moc prosím. Prosím. Staňte! Jopingo, to je tedy něco? Poslyš, já se stačil vykoupat a ty tu stále bez hnutí stojíš. Jeden chlap z krámu mi když říkal, že silné nohy jsou pro kung fu to nejdůležitější. Musíš se proto neustále trénovat. Tak je to. Počkej, přiliju ti vodu. Hned to bude. Poslyš, tohle není ta správná cesta. Ty potřebuješ někoho, kdo by tě učil. Tímhle tím jen ztrácíš čas. Ano. Úžas. Tak tenhle útok nezná. Novinka.
Hugo, opatrně. Teď se dobře dívej a zapamatuj si to. Tohle je divné. Víš, on se totiž pokaždé v tomhle místě zastaví. Ale proč? No, možná, že to už je všechno. To těžko. Tak ty tvrdíš, že nepatříš do jejich rodu? Opravdu s nimi nejsi příbuzná? Já jsem sirotek. A Žija to je jméno, které mi dal náš pán. Oh. Proč jsi za mnou přišla? Co máš na srdci? Jen jsem ti chtěla říct. Vím, že to není vůbec snadné někoho učit. K tomu je potřeba trpělivosti. To máš pravdu. Chceš mi tím říct, že bych měl odsud odejít? Aha, já ti nemohu radit. Ale když si tě najel náš pán, tak musíš být moc dobrý učitel. A je zřejmé, že ty kung fu ovládáš. Kdybych byla hoch, tak bych pak mohla být tvým žákem a naučila bych se všemu, co umíš ty. To jistě. Tímhle někam směřuješ? Ale to ne. Otče, chtěl jsem něco. Řekni Žije, že si nepřeji, aby sem za Wangem ještě chodila. Ano. Snad se mě nebojíš. Vždyť jsme spolu přece vyrůstali. Co jsi dělala na cvičišti? Dokud tady u nás Wang Yang bude, tak už tam nechoď. Stůj! Nezapomínej, díky komu máš co jíst a střechu nad hlavou. Já dobře vím, že mě náš pán zachránil. A budu mu za to vděčná do konce života. Už brzy se vezmeme. A tak tě musím varovat. Drž se od něj dál. Jestli tě ještě s Wangem nachytám, tak si mě nepřej. Mistře, je krásně. Pojďme se projít. Prosím. Tak půjdem. To nám udělá dobře. Ano, děkujeme. Ano, děkujeme. Tak poběž. Tak ho zavolej. Mistře Wangu? Mistře Co Wangu? Co tu povykuješ? To svolal ty? Ano, mistře Wangu, já jsem župink a dělám čišníka tamhle v té restauraci. Ano. Naší specialitou jsou domácí nudle. Budeš tak laskav a poctíš nás návštěvou? No jistě. Někdy tam zajdu. Půjdeme. Tak ho zastav! Mistře Wangu! Co to znamená? Co to má znamenat? Vrače, tak neblázni. Co pak nevíš, co se děje, když překročíš hranici? O co to jde, he? Mistře, naši otcové se dohodli, že tudy povede hranice. Ano, tohle je naše území. Ticho! Ty s tím souhlasíš? Ne, já ano, ne. Já je souhlasím. To tak správně. Tak je to správné. Mistře Wangu. Ano. Podle mého je ta dohoda zcela barbarská. Vždyť stačí jeden chybný krok a můžeš přijít o nohu či ruku. Tak brutální čin je naprosto nesmyslný. Nedá se ničím ospravedlnit. Takový je zákon. A ty se musí ctít, ne? Přesně tak! Je to zákon. Už toho nechte! Mistře, vždyť jsi náš učitel. Jak se jich můžeš zastávat? Jsem učitel, ale nepatřím do vašeho rodu.
A navíc, já nesnáším nesmyslné násilí. Tak půjdeme. Ano. No tak, jděte nahoru. Stůjte rovně. Teď vy nahoru. Točte. Rychleji. Ty. Narovnej se. Nekrč se. Ale mistře, takhle se přece nikdy tyč ovládat nenaučíme. Co tohle má být? Dřív se tu sami pozabijíme, ale tyč neovládnem. Co jsi to řekl? Nahlas! Řekl jsem, co tohle má být? Teď budeš tu větu opakovat do setnění. Začni! Ano, co tohle má být? Neslyším! Co tohle má být? Co tohle má být? Jestli chcete ovládnout tyč, tak tohle kolo je pro váš výcvik naprosto zásadní. Tyč je nebezpečnou zbraní. Nikdy ji neovládnete, pokud budete mít slabé nohy. Ale díky tomuhle zařízení teď máte možnost získat základy techniky. Fengu, pojď sem. Točte. Víc. Přidejte! Už dost! Ale šupinku! Pane? Pane, a proč nespíte? Co pak se dá v tomhle rámusu spát? Co? Kvůli čemu si tohle rozebral? Co to tady vyvádíš? Dívejte se. Tak co tomu říkáte? A k čemu to je? Tak na tomhle je mistr vám učí ovládat tyč. Tenhle ten přístroj vás naučí držet rovnováhu a hlavně vám zesílí nohy. Ale všichni mengové jsou naprosto k ničemu. Padají dolů jako hrušky, skučí bolestí a když vstanou, tak jsou samá modřina. Moc jsem se nasmál, měl byste je vidět, to tedy byl pohled. Poslechni mě a už tam radši nechoď. Kdyby tě chytili, budeš mít velký malér. Nebojte se, já si dávám pozor, ti mě nikdy neodhalí. No tak, můžu vám něco ukázat? A co jako? Moment, Tlouštíku, pojď mi pomoct, hni sebou. Ano. Ale no tak, pořádně. Co pak ty se chceš zabít? Řekněte mu něco. No tak dělej. Jo. Jen přidej. Ještě víc. Tak co, stačí to? Ještě víc. Aha. Tak co, už to stačí. A teď ustup. Vidíš to? Hledají mě? Otče, je tu strýc Ša. Strýčku, už jsme všichni tady
měli o tebe obavy. Ha, víte, že si umím poradit. Mně se nic nestane. Vítej. Tak prosím, posaď se. Zjistil jsem, že mě teď všichni hledají. Tak jsem se chtěl ujistit, že vůči mně necítíš žádnou trpkost. Ne, to ne. Jen mám teď starost o tvou bezpečnost. Zůstaneš u nás a my se už o tebe postaráme. Ovšem, nesmíš zapomínat na to, že nepřátel máme víc než dřív. Ty víš, že já se nebojím nikoho. Wang Yang konečně přijal naši nabídku a začal tu učit kung fu. Ten velký mistr. Údery tyčí jsou stejně účinné jako série kopů. Dejte si pozor na postoj. A teď celou sérii od začátku. Ano! Tak. A s větší silou? Mistře, co? Já jen... Víš, dokud jste cvičili uvnitř, byl na ně hrozný pohled, ale jakmile přišli ven, tak jsou všichni plní energie. Co to je? A když na mě naléhali, abych o cvičení venku požádal, tak jsem se bál, že budeš proti. Ne, já jsem vždy otevřen novým myšlenkám. S dovolením. Kdo to je? Kdo to je? Bylo třeba dát mu lekci. Mistře, kdo to byl? Netušíš, kdo ten útočník byl? Ne. Mistře, jsi v pořádku? Mistře! Ty jsi zraněný. Smůla. Bylo to jen škrábnutí. Musíme to zopakovat. Je třeba ho zabít. Zemře. O to se postarám. Ale nesmíme to moc protahovat. Jinak hrozí nebezpečí, že se dozví, kdo jsem. A to by bylo pro nás špatné. Ale stričku! Představte si, že u něj zase byla Žia. Ta holka si dělá, co chce. Jak je tohle možné? No, ty musíš napravit hlavu, ne? Nesu ti léčivý odvar. Ale pozor, je horký. Žio. Něco nechápu. Ten útočník mě přece napadl srpem. Byl to zdatný bojovník. Mohl použít jakoukoliv zbraň. Tak proč zrovna srp? Srp je dost ostrý na to, aby ti propíchl srdce. Jde o to, že tě chtěl zabít. Ano. Nepomyslel jsem na to. A proto můj protivník měl nade mnou převahu. Proč jsem na to nemyslel? Nemyslel jsi na to. A nebo jsi snad myslel na něco jiného. A? Není nic, kromě... bojového umění, na co bych teď měl myslet. Správně. Musíš se soustředit jen na to, co děláš. Ale je tu ještě něco. Pan Meng mi tvrdí, že toho útočníka na mě poslali žuhové. Bylo mi to možné? Já nevím. Pokud myslíš, že jsou zatím Mengové, tak já ti věřím. Co? Ty něco víš? Už se mě na nic neptej. A vypij to, ať mohu odejít. Ah.
Serval, Bengufa, přiveďte ho! Mistře, on nás tu špehoval, zaslouží si trest! Tak už dost! Poslyš, jak to je? Proč tu slídíš? Jestli se vážně chceš něco naučit, máš přijít za mnou. To jsem chtěl, ale není to snadné. Jak s tebou můžu mluvit, když ty žiješ tady? Já už to chápu. Ty a ty, připravte se. Tohle není čestný boj, tak pojďte jeden po druhém. Zadrž! Rád bych teď viděl, co všechno umíš. Chytej. Tak ustupte. Udělejte místo. Tak pojď, pokračujem. Jen tak dál. Nechte je! Zmiz! Župingu, tak můžeš jít. Nikam nepůjde! Cože? Puste nás! Nesmíte ho nechat odejít! Zastavte ho, slyšíte? Za ním! Otče, ten bídák Župing nás dnes špehoval na cvičišti, ale my jsme ho chytili. Mistr Wang ho teď chce vyvést ven. Župingu, jak ses mohl opovážit? Překročil si hranici a vplížil ses na naše území. Uvědomuješ si, jak velký přečin to je? Mistře Wangu, ty víš o letitém sporu mezi našimi rody. A není zapotřebí dělat nám prostředníka. Váš spor se mě netýká. Já jsem tu jako učitel kung fu. Své studenty si vybírám sám. To ano, ale jeho učit nesmíš, protože on je z rodu Žu. Já nemám žádné předsudky. Ten hoch zůstane. Pokud by tu zůstal, musíš mu useknout ruku nebo nohu. Useknout? Mm-hmm. Ty si opravdu myslíš, že mě k tomu donutíš? Co? Ale no tak, tahle hádka je zbytečná, stříčku, aby naše dobré vztahy byly... Ušmač! Já jsem vždy věděl, že jsi neoblomný muž. Kdybych ti ale ustoupil a nechal toho hocha na pospas tvé zvůli, to bych si neodpustil. Stříčku, nemá cenu se kvůli tomu dohadovat. Tak si to ještě dobře rozmysli. Může to zničit náš plán. Dost! No tak, už toho nechte. Ty, Župingu, víš, že máš dneska šťastný den? Takže odtud můžeš odejít. Mistře Wangu, tady náš pán nestojí o zbytečné spory a přeje si udržet mír. Takže ten hoch může odejít, tak tudy prosím.
děje, Župinga? Zastavit. To nemůžeme. Zastavte ho. Zastavte. Jen jdi. No, nechte ho odejít. To snad ne. Hele, moc nás neprovozuje. Stejně to dostaneme. Za to hledám, zaplatíš. Máme toho vážně dost. No tak, co je? Moc neprovokuj. Uvidíš, dostaneme tě. Já odcházím. Ne, už toho nechte. Dostaneš, co si zasloužíš. Tohle je Mr. Wang. Tohle je Mr. Wang. Mr. Wang. Jak je? Podívejte se, Mr. Wang. Pane, tohle je Mr. Wang. Přišel nás navštívit. Tlouštíku, honem, je tu Mr. Wang. Tak, Župingu, víš, že tu máme spoustu práce. Tak kde jsi zase byl? Mistře Wangu. Tak prosím, posaď se. Dík. No tedy. To je něco. No tak smys. Honem, nalij mu čaj. Jistě. Děkuji. Prosím. Mistře Wangu. Pane. Byl jsem u Mengu a pozval jsem mistra Wanga na naše nudle. A kolik máš životů? Jeden. Prosím, posaď se. Ti děkuji. Jeho nezajímá nic jiného než jen bojová umění. Ano. Zvlášť obdivuje, co všechno si už dokázal ty. Chodí se na vás dívat vždycky, když má chvilku volného času. Vyrobil si spoustu pomůcek na cvičení. Má je tam na dvorku. Prosím. Oh. Tady. Vždy jsem sledoval, jak je cvičíš a doma jsem to pak opakoval, ale nedělám žádné pokroky. Tím vším tu prokazuješ velkou úctu. A proto tě budu rád učit. A, mistře, pane? Musíš být dobrým studentem. Mistře Wangu, já už se musím vrátit do práce. Ale ovšem. Ano? Budeš dřít? Rozhodně. A věříš mi? Bez výhrad. To ne, mistře, prosím, zkoušel jsem to a namlátil si. Nahoru! Pust se! Mistře Wangu, Župingovi nudle jsou vyhlášené široko daleko. Mistře Wangu, přesto snil jen o tom, že bude tvým žákem. O ničem jiném nemluvil. Mistře, tak co jim říkáš? Ano, dám si je. Tak je u vás. Jistě. Rychle za ním! Můj melón, koukej mi ho zaplatit! Uspěl, no tak. No, neboj se, no jistě, přidej mu! Neboj se ho, máš na něj! Už mluvit s mistrem Wangem! No tak,
Dobře, o. Nech ho být, jen ať si jde. Moc krát děkuji. Ale počkej. Táhni. Co to má znamenat? Mengfar, to je Mengfar. Prosím, já jen potřebuju mluvit s mistrem Vang. Co to ne. No tak co mu chceš? Vypadni. Sem nepatříš. Zmysl. Co to je? Tady nechce. Mistra Vanga? No ne. Jen na ně. No jistě. Dej mu. Župingu. Mě všichni říkají Tlouštíku. Moc mě těší. Mistře Vangu. Mistře Vangu. Ty jsi překročil hranici? Ano. A to se nebojíš toho, že tě chytí a pak ti useknou ruku? Ovšem, že se bojím. Jenže já s tebou musím mluvit. Tak mě teď prosím tě vyslechni. Mistře Vangu. Náš pán se teď doslechl o tom, že prý chceš učit Župinga. On ví, že se do toho nemůže míchat, ale přesto by byl rád, kdyby se rozhodl žít u nás. Náš pán by si totiž opravdu velice přál, aby se staral o jeho muže. Pokud o to stojí, tak jeho nabídku zvážím. Můžeš mu to vyřídit. Mengufa? Ano. Co tohle znamená? Tohle to přikázal náš pán. On ti to vysvětlí. Mistře Vangu, je to jen pouhý důkaz toho, že to myslíme upřímně. Přijmi ho. Rádi bychom teď s tebou celou situaci v klidu probrali. Prosím. Tak pokračuj. Tak poslouchej. Já vím, že ty tady nechceš zůstat. Ale pokud bys vydržel do té doby, dokud moji muži neovládnou boj s šaolinskou tyčí, tak tvoje odměna leží na stole. He. Moje odměna? Ano, když s tím budeš souhlasit. Je mi líto. Snažil jsem se něco je naučit. Šaolinské tyče nejsou hodni. Tak dost. Nezapomínej, že jsi ještě stále hledaný zločinec. Ten případ vraždy totiž nebyl uzavřen. Měl bys tedy cítit povinnost odvděčit se mi za mou snahu pomáhat ti. Nejde mi na rozum, jak můžeš být takhle nevděčný. Provinil jsem se neumyslným zabitím. Opravdu jsi mi pomohl, nebo jsi na mě nasražil pas? Cože? Můžeš tedy přísahat před oltářem zasvěceným předkům, že to nebyla past? Kdybych dokázal najít lepší místo k žití, vyhnul bych se tím spoustě problémů. To, co jsem tady u vás za tu dobu viděl a slyšel, mi úplně stačilo, abych pochopil, co jste zač. Co tím chceš říct? Je tedy zřejmé, že ti nemohu dovolit, abys odešel. Můžeš sem přijít, ale nemůžeš odsud odejít. A ani to neskoušej. Stoj! Ale no tak klid, počkejte, strýčku. Strýčku, jestli chce mistr odejít, nemůžeme mu bránit. Bude lepší, když naše vztahy zůstanou nadále dobré. Na tom můžeme všichni vydělat. Ovšem. Wang Yangu, já tě nebudu soudit. Mengu, řekni mu, ať odejde. Wang Yangu, jestli chceš odejít, tak ti nebudeme bránit. A nechceš, abychom ti pomohli zabalit věci? Ne, děkuji. Já to zvládnu. Pane Mengu, loučím se. Thank you.
Wang Yangu, svým jednáním si mě urazil. Odčinit to lze jenom soubojem. Braň se! Za ním! Ano, ano! Ano! Ty jsi zraněný. Pojď, schovám tě u sebe. Žijo. Co pak ty se jich nebojíš? Teď není čas na řeči, tak honem pojď už. Tamhle. Žijo. Jsi v pořádku? Nech mě. Poslouchej. Wang Yang zranil několik mužů, utekl nám, tak musíme všechno prohledat. Ale tady u mě určitě není. Jděte. Ano. Ale do ložnice nemůžete. Není tam. Není? Já teď půjdu pánovi říct, jak toto vypadá. Ty si vezmi další muže a jděte prohledat celé okolí. Wang Yang je zraněný, daleko neutekl. Ovšem. Tak běž. Měla jsem velký strach. Kde ses ukrýval? Žijo. Budu tu muset několik dní zůstat. Uděláš pro mě něco? Mm-hmm. Neboj se, já to zvládnu. S tím si poradím. Tohle je snadné. Přivedu víc mužů a celý rod žů jednoho po druhém zlikvidujem. A bude to. Je to dobrý nápad. Nebylo by rozumné zautočit na něj teď, když naši muži nejsou vycvičení. Opravdu? Všechno jsem promyslel. Tak nejdřív okradu pár našich lidí. Potom zabijeme některé z těch, kteří nám začali odepírat poslušnost a všichni znejistí. A kdy odjedeš? Zítra ráno. Žijo. Pojď dovnitř. Co jsi zjistila? Viděla jsem Šalanga. O něm si všichni mysleli, že je mrtvý. Ale byl to určitě on. Teď si tam domlouvali, jak zničí rod žů. Kdy s tím chtějí začít? Šalang odjede brzy ráno. On má přivést posily. Není zbytí. Já ho musím zastavit a pak odhalit to jejich spiknutí. To je jediná možnost. Mm-hmm. Jen tak odvrátím katastrofu, která hrozí oběma rodům.
nimi! Šalank je ten, co všechny ochránal a byl na tom domluvený s panem Mengem. Náš pán o tom slyšel. Vím o tom. Poslyš, poslal jsem tlouštíka na policejní stanici, aby si sem pro něj přišli, ale... Žue, připomeň mu, aby moje jméno vynechal. Dovnitř, honem, tudy, honem, pospěšte si, rychle! Wang Yangu, vzdej se, jsi zatčen! Ne, jsou tady nějak rychle. Mistře, oni si přišli pro tebe. Já vím. Teď musíš odejít. Jinak tě čekají hodně velké potíže. Mám odejít? A, páni, vojáci, ten hledaný zloděj Šalang sedí spoutaný tamhle. Přišli jste pro něj, že? Jak vám ještě můžu pomoct? Poslyš! Wang Yang je uvnitř. Co? Vidíte sami, tam nikdo není. Jsem tady jenom já. On lže. Vůbec mu nevěřte. Wang Yang tam určitě je. Půjdeš do vězení jako spoluviník. Budeš také zatčen. Co? Tak vy mě chcete zatknout? Župingu, pojď sem. Oni si přišli pro mě. Mistře, co se tu děje? Uteč. Máš pravdu. Půjdu to říct pánovi. Dobře. Župingu, teď počítej s tím, že tady budeme muset zůstat alespoň půl roku. Počkáme tu, než se celá ta věc sklidní. A během té doby tě naučím všemu, co umím s touhle holí. Potom půjdeme za Mengem očistit na jméno. Doufám, že budeš usilovně cvičit, abys mi neudělal ostudu. Musíš teď zvládnout všechny tři disciplíny a žít podle našich přikázání. Mistře, řekni, co mám dělat. Župinku, základem všeho je čest a poslušnost. Nelži. Uctívej moudrost předků. A vždy poslouchej svého učitele. Nesmíš zaprodat svoji čest. A pamatuj si, že nikdy nesmíš používat své schopnosti bez rozmyslu. Rozumím. Župingu, hůl se musí stát tvojí prodlouženou paží. A tahle cirkulující brána ti s tím pomůže. Naučíš se tu, jak hůl ovládnout. Je třeba umět zmást svého protivníka nečekanými pohyby, odvést jeho pozornost, abys pak mohl zaútočit. Naučíš se uhýbat stranou a pak nečekaně zaútočit.
Ale ty musíš vědět, kam udeřit. Takže nejdřív je třeba posílit všechny svaly. A teprve potom začneme spolu cvičit techniku. Dobře. Tak pojď sem. Tak a teď ty. Ano. Chytej. Ja. Mistře, s tímhle klackem? No tak, můžeš začít. Pojď. Pevni paže. Narovnej se. Dej to míš. Pořádně dýchej. Tohle je základní úder. Ano. Mistře, tvoje tyč je lehčí a delší. Jdi cvičit. Ano. Já. Cihly, které tvoří tento kruh, ohraničují místo, které chráníš. Ty z holí vyčkáváš uvnitř kruhu. Tvým úkolem je nepustit sem protivníka. Pamatuj si, nesmíš dopustit, aby se dostal dovnitř kruhu. Rozumím. Teď se soustřeď na tyč. Musíš být
rozhodný a za žádnou cenu nesmíš protivníkovi ustoupit. Ano. Pojď. Zvedni svou tyč. Připrav se, že útok může přijít odkudkoliv. Výborný zásah, ale pustil jsi mě do kruhu. Dej hul na ramena. Boj oběma konci. Mám toto místo označené. Sem je třeba udeřit Ling Taje. Rozumím. A přímo sem bys měl vždy zasáhnout Šimena. Ano. Stojíš naprosto klidně a dokonale se soustředíš. Ty teď musíš být připraven. Rychlost to je základ. Nepohneš se, ale vždy zaútočíš, až se pohne tvůj protivník. Jednej se mnou jako s nepřítelem. Zapomeň na to, že jsem tvůj mistr. Tak, zaútoč. Ale říkal jsi, vždy zaútoč, teprve až se pohne tvůj protivník. Dobře. Začneme. Měř vždy na prsa. Při ústupu na nohy. Zpětný úder. Zpětný úder? Ale to jsem tě neučil. Kde jsi to vzal? Ale mistře, zahnal jste mě do úzkých, musel jsem improvizovat. Výborně. A co teď? Ty jsi na něco zapomněl. Nepřítel použije cokoliv, když ho zaženeš do úzkých. To si pamatuj. Tak se připrav. Bodni. Bodni. Teď. Čekej. Zůstaň v kruhu.
teď ho zažeň, zaútoč vší silou a teď úder. A ještě jeden. Musíš být rychlejší než on. A teď se připrav. A úder tyčí. Hledají se. Věznice. Tak prosím. To je dárek pro vás. A teď? Mistřeša, zdravím tě. Mistřeša, nesu dobrou zprávu. Věci se konečně pohnuly. Náš pán Meng ti vzkazuje, že vše je už na dobré cestě k tvému osvobození. Tak mluv. Tak poslouchej. Musíš dosvědčit před soudem, že ses s Wang Yangem dělil o kořist z loupeží. A nezapomeň. Zmínit také podíl Žua. Musíš tam odpřisáhnout, že to byl váš komplic. Ale pro pána, taková bezcitnost. Tohle bude Wangův konec. To jistě. Svědectví kriminálníka má vždy váhu. Co? Já jsem u tebe kriminálník? To ne, to se jen tak říká. A co se mnou bude? Tak, až budeš volný, můžeš si jít, kam budeš chtít. Co ty na to? Dobře, udělám to. Můžeš teď Mengovi vyřídit, když on dodrží svůj slib, tak já potom změním svoji výpověď. Ale ovšem. Připomeň mu, že bych mohl říct i pravdu. Stričku, zdá se, že jsme zatím všechno zvládli, jenom Shalang je stále ještě ve vězení. Budeme ho ještě potřebovat? Ne, tak to si nemyslím. A proto ho... Jistě, to bude snadné, teď když mám tvůj souhlas. Už víš, kde je Žia? Opravdu ji nikdo neviděl? Stále ji hledáme. Ale jak jsem se dozvěděl, tak to ona ukrývala Wang Yanga ve svém pokoji. Nemůžu tomu uvěřit, že by se po těch letech dokázala obrátit proti mně. Najděte ji. Jistě. Mistřeša. Klid, to jsem já. Neboj se. Mengu, kdy už mě pustí? Mistřeša, už dnes budeš volný, můžeš mi věřit. Jen tě chci poprosit o to, abys v žádném případě nestrácel rozvahu. A teď se napijeme. Smírčí soudce ještě nepřišel. Půjdu ho vyhlížet, aby mi dal propouštěcí papíry. Ano, tak si pospěš. Mistřeša? Hned přijdu. Ha, ha, ha.
Mistře Vangu. Žijo, jak jsi nás tu našla? Jak? Mistře, v tomhle má určitě prsty osud. A teď, když jsme se tak sešli, sedneme si a popovídáme. Mlč! Au! Žu, ty si teď za trest dáš 10 kol kolem stromu. Mistře, už jsem unavený, nech mě prosím odpočinout. To ne! Běž! Hop, hop, hop! Prosím, posaď se. Tak přidej! Mengové mě už začali podezírat. Já už jsem tam nemohla zůstat. Tak jsem v noci utekla pryč. A co se tam děje? Šalang řekl u soudu, že jste s ním ty a Žu kradli a dělili se o kořist. Byl vydán příkaz k vašemu zatčení. Po cestě jsem pak slyšela zlé zprávy. Žu Shenxian spolu se svými syny tragicky zahynul ve vězení. Rodiny Žu byly vystěhovány ze svých domů a jejich majetek byl zabaven. To je hrozné. Já je pomstím. Mistře, dovolte mi, abych šel a Menga zabil sám. Kolikrát ti to mám říkat? Je třeba jednat s chladnou rozvahou. Teď mlč. Jenom když se mu přímo postavím, mohu Menga porazit. Nepleť se do toho. Takže ty se nechceš spojit s rodem Žů? Ovšem, že ne. Dokud nedokončíme tvůj výcvik boje se dvěma tyčemi, nemůžeme se vrátit. Podívej, to je korespondence pana Menga se Šájem. Kde jsi to vzala? Ukradla jsem to z jeho pracovny. Co? Kdybych tě nedokázala najít, tak bych to odevzdala na patřičných místech. Nenávidím každého z té rodiny. Žijo, víš, my teď potřebujeme tvoji pomoc. Poslyš, nikomu ty dopisy neukazuj. Bude lepší předat je rovnou komisaři Yangovi. Mm. Já se tam vrátím za 2 týdny a zjednám spravedlnost. Stričku, představ si, Wang Yang se vrátil. Opravdu? Ano. Mengufa, teď tedy vidíš, jak dobře umím předpovídat budoucnost. Haló, Župingu! Mistře Vangu, když už se vám povedlo utéct, proč jste se vrátili tady? Kdy se vrátil? Co? Už jsi někdy tohle zažil? Mistře, ještě ne, ale zatím je to zábava. Teď se nehýbej. Snažím se vést údery jako při výcviku a docela se to daří. Učil ses to na pevném cíli. A ten se teď pohybuje. Počítej s tím. Já to, mistře, zvládnu. Připrav se. Hej!
Vedu si dobře? Ano. Župingu, teď ustup. Vangu, teď si říkáš o hodně velké problémy, ale ještě máš možnost, aby ses mi vzdal. Chci pomstit Žua a jeho rodinu. Chci odhalit podvod, kterým si ovládl město. Chci zjistit, jak si přiměl Ša křivě svědčit. Tak jsem se musel vrátit. Nedopustím, aby viník unikl trestu. A proto jsem tady. Vangu, to tvé směšné hledání pravdy je pro mě úplně stejně tak zbytečné, jako je tady tenhle prach pod mýma nohama. Viděl jsem tenhle trik už mnohokrát. Nemáš šanci vyhrát. A co já? Mě to také nenaučil. Naučím tě to teď. Ale já... Ustup. Ano. On už jde. Tomuhle přinutil. Mistře, pust mě! Jak dlouho budu ještě čekat? Mistře! Župinku, nech ho teď převzít iniciativu. Dělej jen to, co ti řeknu. Ano. Připrav tyč! Ano.
Jsem použil ten svůj zpětný úder. Skvělá improvizace. Žubingu! Stačí. Nemůže se bránit. Schnije ve vězení. Strýčku, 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 strýčku. Au. Komisař Young! Ve spolupráci s Alhambra Art Studio v roce 2013 vyrobilo Zero.